Jsme jeden tým, tak určitě bude trenér chybět, ale zároveň i kluci, který tady s náma nemohou být. Takže za něm budeme za všechny bojovat a já doufám, že to společně zvládneme. Že to jsou Skotové tyto midlej, co jsem koukal na ten zápas, jak hráli v Olomouci s naším Bčkem, tak je vidět, že kvalitu mají obrovskou a jsou houževnatý a tvrdý, takže v těch osobních soubojích to bude docela fuška, ale myslím si, že se s tím popasujeme a doufám, že vyhrajeme. Bylo by to hezký, sami jsme si toho vědomi, je jasný, že to nebude jednoduchý, ale my chceme první místo a uděláme pro to všechno. Dneska ta doba není lehká a my to víme a bavíme se o tom, ale pak na tom hřiště se samkneme a je to vidět, že táhneme za jeden pro vás a že sbíráme body.